No, skokanský speciál. Já mám pro vás speciál dřevěný. Kolo a všechny jeho části vyřezal Ludovít Lenárd z Matúškova na Slovensku. Na jeho výrobu použil 4 druhy dřeva. Veškeré jeho součásti jsou funkční. Dřevěná jsou dokonce i válečková ložiska uvnitř kol. Kolo má svou vlastní dřevěnou opravářskou výbavu a funkční řetěz, dynamo, dřevěná žárovka bohužel zhořela, brzdy a dokonce i pumpičku. Při jízdě přírodou se můžete obsloužit i z příručního baru. Pan Lenárd velké kolo vyráběl 1 rok a 3 měsíce a to malé 3/4 roku. A pak jsme se chtěli na kole projet. Asi není těžké uhodnout, k čemu se dřevěný speciál hodí teď. No, pojďme raději ke skokům.